Při procházkách Prahou určitě stojí za návštěvu barokní Vrbovská zahrada na Malé Straně. Že jste zde ještě nebyli, pojďte se podívat. Zahrady, která nese jméno po svém zakladateli, majiteli zdejšího paláce, Janu Josefu z Vrby, vstupujeme přes místnosti sali terami, vyzdobené freskami barokního malíře Rainera a dvěma sochami v rozích od Matyáše Brauna. Ve spodní části zahrady je uprostřed čtyř dekoračních záhonů luxusu fontánka s jezírkem a soškou Putyho na mořské nestůře. Na opačné straně této spodní části je ve stejném architektonickém stylu veliká voliéra. Pod záštitou klubu přátel exotického ptactva a pražské zoologické zahrady je v ní umístěna řada exotických pěvců. Jsou zde roztomilí holoubci, hrbičky, hubičky, kanáři, panenky, zebřičky, zvonkohlídkové, rýžovníci a mnoho dalších. O unikátní podobu zahrady se zasloužil na počátku 18. století architekt František Maximilián Kaňka,
který byl u hraběte Vrtby zaměstnán. Uspořádal ji do třech výškových úrovní teras, propojených širokými schodišti. Na ploše terasy druhé úrovně je mimo dekorativních záhonů i malá fontánka s jezírkem. Je zde také zajímavý empírový domek, který byl v roce 1845 přistavěn k sale Teraně při klasicistní přestavbě paláce. V letech 1886 až 1889 zde bydlel a v domku měl i svůj ateliér Mikoláš Aleš. Druhá terasa zahrady, lemovaná balustrádami a sochami antických bohů od Matyáše Brauna, sousedí z jižní strany s barokním kostelem Panny Marie Vítězné z roku 1611, kde se také nachází proslulá vosková soška pražského jezulátka Bambíry di Praga, pocházející ze Španělska, jako dar kostelu od Polixeny z Lobkovic v roce 1628. Poslední nejvyšší patro je lemováno bohatě členěnou balustrádou s vázami a sedmi sochami antických bohů od Matyáše Brauna. Dnes to jsou ovšem již jen kopie poškozených původních soch. Originály jsou uloženy v lapidáriu Národního muzea. Z terasy jsou krásné pohledy na Pražský hrad a chrám svatého Mikuláše se sochami boha Vulkána, Apolóna a Diany. A z vyhlídky nad teatronem jsou úchvatné pohledy na celou zahradu a panoráma Prahy, zejména malé strany a starého města. Horní patro s paprskovitě zbíhajícími se trávníky a cestami dlážděnými barevnými oblázky uzavírá teatron. Je rozdělen mušlemi a bemzou do tří částí, zdobených maskarony a festony,
včetně reliefů mořských panen. Na střeše teatronu je vyhlídka, odkud jsou nádherné panoramatické pohledy na centrum Prahy. Zahrada prošla v roce 1990 až 1998 rekonstrukcí, statickým zajištěním a kompletní výměnou rostlinstva. Pohledem na kopii sochy Boha Marse se návštěvou zahrady loučíme a můžeme se těšit na její otevření v dubnu